V podstatě můžeme ještě dál. A dneska bych s vámi rád prošel pár takových námětů, poznámek k tomu, proč je vlastně dobré se na design uživatelských rozhraní a uživatelského prožitku UX dívat z hlediska významu, z hlediska semiotiky a lingvistiky a jaký to má vlastně přínos. Takže tady my se podíváme k některé příklady z kulturní historie, z umění a podíváme se zároveň na to, proč vlastně ten vývoj, který dneska vidíme a proč vlastně ta rozhraní, se kterými dneska pracujeme, proč vypadají tak, jak vypadají. Takže poprosím o další. Když se bavíme o semiotice a lingvistice, základním pojmem, základní jednotkou je znak. A znaky jsou v té obecné definici všechno to, co můžeme nějakým způsobem rozlišit od sebe navzájem a čemu můžeme přiřadit nějaký význam. Když se díváme na to, jak znaky fungují v počítačovém prostředí, tak můžeme si všimnout toho, že s těmi znaky lze manipulovat podobně s jakoukoliv další informací. To znamená, pokud jste slyšeli nebo pracovali s databázemi, tak tam je základní jakoby takový rámec toho, jak ty s těmi informacemi pracujeme. To je CRUD, což je create, read, update a delete. To jsou základní příkazy, základní činnosti, které vykonáváme a podobným způsobem s těmi znaky pracujeme i v uživatelském rozhraní. Co je tady dál jako rozepisuju, co jsou ty komponenty těch znaků, ale na to se podíváme dále na příkladech. V podstatě, když to shrnu, tak my vytváříme v rámci rozhraní jednotlivé prvky, které dále řetězíme, kombinujeme navzájem a ty pravidla pro jejich kombinace, tak ty v podstatě podléhají určité vizuální gramatice. Vytváříme pravidla, které znaky lze kombinovat, které nelze, podobně jako v jazyce. Takže z této premisy, z tohoto základního východiska vlastně budeme dneska se dále dívat na to, jak lze vytvářet a zkoumat rozhraní kolem nás. Poprosím o další. Když jsem mluvil o historii, tak tady vlastně vidíme jako takový vývoj v tom, jak si lidé všímali světa kolem nás, jak ho zaznamenávali a de facto jaká vytvářeli rozhraní. Byť to nebyly rozhraní interaktivní, jak je známe dnes, ale vizuální a v rámci těch vizuálních informací nebo vizuálních rozhraní, oni zaznamenávali jejich tehdejší zkušenost a
ten způsob toho kódování té informace byl specifický pro tu kterou dobu. A tady vlastně vidíme, že ty dominantní znaky v tomto případě piktogramy nebo obrázky zvířat, tak představují to, co je smysluplné, významné, to, co má smysl, o čem se má smysl bavit. A tím, jak se vlastně definují ty velikosti, poměry těch jednotlivých zvířat vůči sobě navzájem, tak tím je svým způsobem daná i ta hierarchie, ta důležitost těch jednotlivých prvků. A tady si ještě můžeme všimnout, že ten záznam nebo to vnímání toho, respektive dekodování toho obrazu, tak vychází z místa toho pozorovatele a je v podstatě na úrovni scény. Jo? To znamená, my tady vnímáme určitou scénu, nemáme tady jasně daný počátek a konec nějakého příběhu, ale ten začátek zpravidla začíná u toho dominantního prvku, to znamená, my tu scénu můžeme číst a dále rozklíčovat právě na základě velikosti těch jednotlivých prvků, které nás dále uvádí a vedou do té scény dovnitř, kde vidíme nějakou činnost, nějakou akci. Takže to je vlastně další stupeň nebo začátek toho té cesty, toho vizuálního designu a vnímání a práce s příběhem, tak jak se dále bude promítat v dalších příkladech. Poprosím o další slide. Tady zase vidíme další skok několik tisíc let dále, kdy vidíme zase prvky, znaky, které v tom tehdejším rozhraní lidé zaznamenávali. A tady oproti tomu předchozímu příkladu vidíme, že ty znaky byly řazeny už nějakým strukturovaným způsobem do sloupců. Máme tady různé prvky, ať už ikonické ve smyslu poměrně detailního zobrazení zvířat, až po prvky symbolické, takže vidíme tady různé kříže, vidíme tady části těl, různé nástroje, které jsou mohou být na první pohled jakoby patrné, nebo naopak jsou už posunuté tím kódováním do nějakého symbolu, který nabývá jako jiných obsahů. Můžeme se podívat dále na další příklad. Tady na příkladu geneze čínského písma, čínských ideogramů, vlastně vidíme ten posun, kde tady v tom horním řádku je to období psaní na kosti nebo na krunýře, na želví krunýře. A tady vidíme obdobný posun, to znamená na začátku
ty znaky byly psány tak, aby bylo možno rozpoznat nějaký objekt, nějaké zvíře nebo vůz, rybu a tak dále. A postupem času došlo ke kódování, ke posunu vlastně na symbolickou úroveň. To znamená, že v tom byť některé znaky v čínštině dodnes jsou rozpoznatelné jako z hlediska toho, co původně představovali, tak většina znaků je natolik už posunuta od toho původního obrázku nebo ikonu, pokud budeme používat semiotickou terminologii. Takže vlastně vidíme úplně jiné prvky potom na tom spodním řádku, což je aktuální písmo nebo kaligrafie. Můžeme dále. Průlomem v dekodování nebo v překladu, převodu těch starověkých textů byla takzvaná rosetská deska, kde jsou nápisy ve třech jazycích, a díky tomu se vlastně bylo možno vzájemně ty znaky a ty zápisy překládat. Příklad rosetské desky uvádím proto, že to je svým způsobem příkladem rozhraní, protože rozhraní, pokud ho budeme vnímat jako z hlediska komunikace, jako z hlediska semiotiky, tak je to vždy hranice, která přenáší ty významné nebo významotvorné obsahy z jednoho systému na druhý. Takže ten příklad toho rozhraní v tomto směru nám vlastně ukazuje něco podobného, co se využívalo od nepaměti, takže je to svým způsobem převod jednoho znakového systému na jiný. Poprosím dále. Tady na těch příkladech, jak jsme se koukali doteď, tak jsme viděli, že ta obrazovka nebo plátno nebo stěna, to všechno podléhá nějaké hierarchii, která v podstatě nám vytvářela určité vyprávění. Vedla nás od jednoho bodu k druhému. A proto, co je z mého hlediska vlastně, nebo z hlediska semiotiky zajímavé a důležité, jaká je hierarchie prvků, jaké je pořadí, protože tím pořadím právě můžeme správným způsobem dekodovat a odkrývat ten význam, který nám v rámci toho rozhraní se snaží sdělit ten tvůrce, designer, který ten systém vytváří. Takže postupnou interakcí s tím rozhraním postupně de facto odkrýváme tu naraci, to vyprávění, které si pro nás ten designer připravil. Na příkladu tady Kohnova je struktura vizuální narace, kde vlastně vidíme, že podobně jak jsme se
kdysi učili větní rozbor, tak můžeme provádět vizuální rozbor, kde vidíme, že ten základní rámec nebo ten dějový oblouk můžeme rozdělit na začátek a vrchol, kde vlastně tam víme z aristotelské tradice, že všechny díla nebo všechno vyprávění má začátek, prostředek a konec, což je struktura, kterou v tom vizuálním vyprávění a i v té vizuální interakci s těmi počítačovými systémy je vždycky důležitý zachovávat. Jo. Čili tady pro vizuální analýzu a i pro následný design si z toho můžeme vzít v podstatě ta východiska, že ta interakce v těch vizuálních systémech s těmi vizuálními rozhraními může následovat příklad komiksu. Jo? Ten Neil Cohn právě se ve svém výzkumu zaměřoval hodně na komiks, na to, jak jednotlivé komiksy fungují a jakým způsobem zprostředkovávají to vyprávění toho autora. A ty prvky té analýzy a nakonec i těch jeho závěrů můžeme s výhodou využít právě pro design uživatelských rozhraní. Poprosím dále. Tak tady vidíme v podstatě rozpis těch jednotlivých políček komiksu, to znamená to, co se tam děje, tak můžeme dále rozpracovávat. Ten převod obrázku na text je zajímavý i z hlediska další analýzy, protože my si můžeme na základě toho, podobně jak jsem to dělal ve svém výzkumu, rozdělit si, rozepsat si de facto jednotlivé kroky, když chceme vykonat nějakou činnost v rámci uživatelského rozhraní, tak na základě toho rozepsání můžeme vzájemně potom podobné systémy porovnávat, analyzovat vlastně i z hlediska jazykového, protože tam je samozřejmě důležité nejenom propojení toho, jak ten systém funguje vizuálně, ale také toho, jaký používá doprovodný text. A ta textová vrstva, to je vlastně další velké pole, které můžeme analyzovat a které by mělo sledovat vlastně ten tón a ten styl té zamýšlené promluvy pomocí těch vizuálních prvků. Poprosím dál. A tím se dostáváme, když porovnáváme různé systémy, tím se dostáváme k Sapir-Whorfově hypotéze, což ve stručnosti můžeme definovat jako ten základní problém, že uživatelé výrazně odlišných jazyků musí dospět k poněkud odlišnému vidění světa. A v rámci této hypotézy autoři vlastně tvrdí, že ten komplex nebo spojení toho jazyka a kultury zároveň vytváří takový obraz světa, který je do značné míry nekompatibilní s tím systémem jazykovým a kulturním jiných zase uživatelů.
To znamená, pokud tuto hypotézu vlastně přijmeme, budeme s ní dále pracovat, tak to pro nás jako pro designéry má ten zásadní vyústění z hlediska naší praxe, kdy musíme myslet na to, že ten spojení jazyka a kultury těch uživatelů definuje do velké míry jejich realitu, jejich způsob vnímání, a na základě toho mají tendenci interagovat buď tím nebo jiným způsobem. Takže tady v podstatě do jisté míry se dělá rovnítko mezi jazykem a myšlením. To znamená, že ten způsob, jakým ten daný uživatel myslí, hodně vychází ze struktury mateřského jazyka a zároveň z kulturního zázemí. Takže tím se vlastně dostáváme k tomu problému designu pro mimozemšťany s nadsázkou řečeno, protože my musíme být schopni vlastně se naučit techniky, jak toto rozhraní, tuto propast vlastně překročit, tak abychom mohli vytvářet smysluplné systémy i pro globální uživatele. Mám tady oblíbený příklad ze svého milovaného seriálu Star Trek, takže tady, což je mimochodem důvod, proč jsem se jako začal víc zajímat o návrh rozhraní, návrh systému, protože mě tam jako vždycky zaujalo, jakým způsobem mají ty rozhraní postavený a jako jak to funguje, protože viděl jsem, že základní výchozí prvek interakce vždy byl jako na té jako dotykové obrazovce, kdy z kruhu, z toho výchozího bodu se nám nabízely další možnosti, další de facto se rozbalovala další nabídka. A mě zajímalo, jak to vlastně ti Borgové v tom Star Treku dělají, že jsou schopni ovládat tak složitý systémy pouze tady tím jednoduchým rozhraním. Ale jako když se na to podíváme, tak ono to rozhraní není až tak jednoduchý, protože samotná borgština, tak jak byla jako definována, tak má asi 50 základních prvků, a ten smysl nebo ty jednotlivé symboly vlastně vytváří kombinací prvků na tom kruhovém pozadí. O to znamená, je tam kombinace různých výsečí, různých vlastně geometrických tvarů, a zajímavostí je, že se dá číst různými směry. V tom vlastně vidím určitou inspiraci třeba čínštinou, která historicky měnila způsob, jakým jí bylo možno číst, nebo jakým směrem se de facto ty záznamy četly. Ten původní historicky byl, že se začínalo vpravo nahoře a psalo se směrem dolů. A přidávaly se další sloupce směrem vlevo. Pak s kulturní revolucí se tady to změnilo mimo jiné. A řazení těch čínských znaků bylo
bylo ve stejném směru, jak dneska používáme latinku my. Takže to jenom na vysvětlení. Můžu poprosit další? Takže tady vidíme lepší příklad, respektive příklad toho rozhraní, které jsem popisoval, kde vidíme jako rozbalovat se ve čtyřech kvadrantech různé vlastně obsahy, různé kruhy. A k těm kruhům tady vidíme, že jsou staženy v podstatě popisky v borgštině. Takže to je ve finále poměrně komplexní rozhraní. Můžeme dále. Další příklad, který asi znáte, je z filmu Arrivals, Příchozí. A tady aspoň z toho, co jsem vypozoroval, byl to jediný film, který aktivně pracoval, aktivně zmiňoval Sapir-Whorfovu hypotézu a stavěl na ní vlastně tu základní zápletku. Jo, to znamená to, jak můžeme pochopit to, co nám ti mimozemšťani na druhé straně té skleněné stěny, na kterou se teď koukáme, se snaží říct, a jaké máme my k dispozici způsoby tu zprávu dekódovat. Můžeme dále. V tomto případě nebo pro účely tohoto filmu se zpracoval kompletní znakový systém právě pro tu komunikaci s těmi mimozemšťany. A vidíte, to sdělení, nebo můžeme říct věta, promluva byla členěna do 12 úseků s tím, že v každé části je speciální znak, můžeme nazvat, který nese nějaký vlastní význam. Když se podíváme na další slide, tak tam vidíme detail tady té dvanáctky a vidíme, že ta skvrna nebo ta kaňka, jak bychom mohli říct, tak má určitý tvar a ty výběžky z toho středu můžeme rozpoznávat nějakým složitým způsobem, jakoby na jednotlivý znaky, jednotlivý významy, které jsou právě jako zřetězeny do toho celkového vizuálního tvaru. Takže tady máme část, která se spojuje, navazuje, má vlastní gramatický pravidla a teď je jenom na těch badatelích toho filmu je dekódovat a použít zpětně pro komunikaci. Takže vidíme, že tady opět byl základní ten kruhový tvar, což byla ta promluva, která měla jasně definovaný, byť to na první pohled tak možná nebylo vidět, ale měla jasně definovanou gramatiku. Když se podíváme dále, tady mám jako příklad plaketu ze sondy Pioneer 10. Na té plaketě je zajímavé to, že je to další kódované sdělení,
které jsme vysílali nebo vyslali na té sondě do mezi hvězdného prostoru. A smyslem bylo jednak zobrazit, jak vypadají lidé. Tady vidíme pár, který je v měřítku té sondy, takže za nimi vidíme ten disk a to těleso té vlastní sondy. A dále vidíme například nahoře vlevo, tak tam je zase symbolické označení vodíku, takže tam jsou dvě spojená atomová jádra, což je jakoby ten hlavní jeden z hlavních prvků, pokud si to dobře vybavuju. Co vidíme vlastně dole, tam je detail naší sluneční soustavy. Vidíme tu cestu té sondy z té třetí planety dále. Jo. A tady se dostáváme k tomu, že je to jeden z příkladů toho, jak ten způsob kódování těch informací vychází vždy z toho kulturního a jazykového okruhu těch tvůrců. Protože tady vidíme symbol šipky, který je srozumitelný nám z hlediska kulturní historie, protože šipka to byl vždycky hrot šípů nebo oštěpů. A proto je to používáno, je to zažito z hlediska znázornění směru, ale je s otázkou, s otazníkem, jestli skutečně to je symbol, který je srozumitelný napříč galaxiemi. Takže to je jako jeden z příkladů toho, v čem se skrývá ten ďábel při designu těch rozhraní pro jiné kultury. A na dalším slajdu vlastně vidíme, že sonda Pioneer 10 si zahrála i v seriálu Star Trek, ale naštěstí byla zničena Klingony. Takže tu špatně napsanou zprávu v podstatě nemohli předat. Takže můžeme se podívat dál. A z hlediska východisek toho mezikulturního designu v podstatě obsahem mojí práce doktorské bylo vlastně vytvořit ta východiska z hlediska semiotiky a lingvistiky, která popisují vlastně ta základní gramatická pravidla a semiotická pravidla pro tvorbu uživatelských rozhraní. A část z toho jsme si tady v tom krátkém úvodu řekli. A dále s těmi východisky jsem se pustil do mezikulturního srovnání studentů u nás a v Číně. A tady vlastně bylo předmětem porovnat preference uživatelů pro jednotlivé komponenty uživatelských rozhraní. A z toho, na základě toho výzkumu, definovat vodítka pro design pro čínské uživatele. Takže tady v podstatě
jsme si byli vědomi toho, že když budeme vytvářet rozhraní, tak ta rozhraní jsou vždy ve větší či menší míře založena na interpretaci reality těmi tvůrci a že tyto obsahy tam jsou velmi často zakódovány a trvají v těch uživatelských rozhraních. Můžeme se podívat dál. Co je vlastně, protože už se blíží pátá hodina, tak jenom stručně k tomu vlastnímu výzkumu. Tady právě proto, abychom obešli ten problém toho přenosu nebo toho, že budeme předpokládat, že ten uživatel, který je z jiného kulturního a jazykového zázemí, že bude jako reagovat stejně, tak z toho důvodu jsme pro ty rozhovory, interview a testování uživatelů využívali lokálního moderátora, který měl v podstatě, pracovali jsme tak, že jsme definovali sadu hypotéz o čínských uživatelích na základě různých výzkumů, které jsme chtěli ověřit a na základě toho sestavit právě ta designerská vodítka. A z toho zešly dotazníky. První verze byla otevřená, tam jsme byly otevřené otázky, tam jsme se snažili získat co nejvíc podkladů. A další verze už byly zaměřeny, měly uzavřené otázky a tím jsme si v podstatě ty informace snažili ověřovat a získat vlastně respondenty z většího vzorku. Takže v podstatě to, co bylo klíčem pro provedení tohoto výzkumu, bylo právě to, že se používalo lokálních moderátorů a že ta analýza nebo ten záznam toho těch jednotlivých sezení byla vedena v lokálním jazyce, lokálními studenty a až potom ty výstupy se převáděly do angličtiny. Takže můžeme dále. Takže tady je v podstatě ta příprava, jak jsme postupovali, proč jsme volili třeba sociální sítě, protože tehdy v tom roce 2012, 13, 14, jak se dělalo několik vlastně verzí toho výzkumu, tak byly aktuálně nejsledovanější tyto sociální sítě, takže tam se podle určitých pravidel toho screeningu jsme vyhledávali uživatele, a kteří se přihlásili. Na základě toho se s nimi potom prováděli ty rozhovory. Tak můžeme dále. Jo, tady je ukázka toho jako typického sezení, kde tam máme za jednosměrným zrcadlem toho testovaného uživatele, pro kterého jsme si připravili nejenom otázky obecnějšího rázu, ale byly tam příklady, třeba jako výběr z barev, význam
ptali jsme se například na význam jednotlivých barev, co to pro ně znamená, jaký k tomu mají asociace a tak dále, protože to jsou podklady, které se liší mezi jednotlivými kulturami samozřejmě, a je to prvek takzvaný kulturní marker, to znamená něco, co můžeme srovnávat napříč různými kulturami. Ptali jsme se na tvary, a takže doplňkem toho textového dotazníku byly potom různé příklady ikon, tvarů a tak dále. Můžeme dál. Tady to je, co se týká tvorby hypotéz, tak tady jsme vlastně vycházeli opět z kulturní tradice, kde tam vpravo vidíme tu centrální kruhovou dispozici, což vychází z asijské tradice mandal, oproti západní tradici, která strukturovala vlastně ty obrazy do triptychu, do třech částí a jasně definovala to, co je nahoře a proti tomu, co je dole. Takže to byla hypotéza, kterou jsme testovali. Vycházelo to z takzvané semiotiky prostoru, kde to, co je ideální nebo obrazové, tak je nahoře. To, co je specifické, detailní, reálné, tak je umístěno dole na obrazovce. A stejně tak to známe je v levé části a to nové v pravé části. Tady to zase vychází z převažujícího směru čtení. Takže zleva doprava a ze zhora dolů. Tady je příklad jedné otázky, takže tady byla hypotéza, zda ideální, nebo předpokládali jsme, že na základě semiotiky prostoru budou ideální informace umístěny v horní části, což se nám potvrdilo, takže tady v podstatě ideální informace nebo obrazová informace se umisťovala do horní části a ta reálná byla potom například ve středu. Jo, to znamená, tady je specifický layout zase stránek, které jako zobrazovaly místní mapu a detaily nějakých podniků nebo institucí, které jsou na té mapě zobrazeny. Další hypotéza se týkala, jak jsem zmínil, barev. Vidíme jako tady zase z kulturní historie, z historie umění. Vidíme, že ty západní obrazy vždy byly kontrastnější, tmavší oproti obrazům z Asie, kde převažovaly pastelové barvy, světlejší tóny. Takže to bylo taky předmětem testování a tam se to potvrdilo, že ta preference u barev pro uživatelské rozhraní trvá. Tady jsme porovnávali různé aplikace z našeho kontextu, české aplikace, které jsou přítomné v systému, to bylo z Windows, a versus aplikace, ikony aplikací v Číně. Tam jsme se ptali na význam těch jednotlivých vlastně jako domněnky, co která aplikace vlastně umí.
Jedna z zajímavost, kterou jsme testovali, tak vycházela z toho, že v Číně se děti učí dříve slovesa než podstatná jména, protože ta slovesa jsou jednodušší. A tady vlastně nás zajímaly, jaké jsou vlastně návaznosti. Tady ten test u toho obrázku zvířat, tak nás zajímalo, jestli bude převažovat to spojení krávy a trávy, jakože tam je vazba na akci, na sloveso, kdy kráva jí nebo žere tu trávu, což je běžné spojení v Asii, právě protože že tam hraje prim ten přísudek, to sloveso, a oproti tomu v našem kulturním kontextu se učíme tím, že se učíme nebo že vnímáme jako prioritní pojmy, tak tam častěji se skupujeme právě třeba zvířata, že ta vazba není mezi tou činností a tím zvířetem, ale tím, že definujeme zvířata, že patří do jedné množiny oproti ostatnímu. A tady jsme tento problém vizuální aktualizovali vlastně na vztah vlastně kurzoru myši k odkazu, a tady nám vlastně vycházelo to, že ikona ruky patří k tomu odkazu, a mnohem méně uživatelů nám odpovědělo, že ty ukazatele patří do stejné skupiny, protože to jsou ukazatele ikony. Takže tady jsou další dílčí vlastně výsledky nebo ověření jako hypotéz, který nám vycházely s poměrně jako jasným s jasnou převahou. Takže tady v podstatě to, co je, jsme si mysleli, že to, co bude zobrazovat více kontextu a bude mít to jádro v té akci, v tom slovesu, takže budou fungovat lépe, budou oblíbenější. Takže to nám jako do jisté míry se tady potvrdilo v těch modifikacích, jak vlastně vidíme, jo. Takže pokud by tam byla ikona, která zobrazuje tu situaci, to znamená vložení knížky do nakupního košíku, tak to mělo lepší ohlas oproti tomu, když jsme zobrazili jenom ten objekt, například v kombinaci s nějakým nápisem. Můžeme dále. Tady nás zajímalo tvarosloví ikon, to znamená zase, když se vrátíme k tomu, jak jsme mluvili o vazbě těch vizuálních prvků, pořadí těch vizuálních prvků v komiksu, a že vlastně můžeme definovat vizuální strukturu toho vyprávění podobně, jako se vytváří vyprávění textové, tak tady jsme si ověřovali, jestli pokud budeme tu ikonu vytvářet podobným způsobem, jako se řadí například ve větě jednotlivé slovní druhy, tak jako jestli to bude fungovat nebo ne. Obecně to je jako jeden z příkladů. Obecně nám vycházelo, že tam hraje prim v podstatě
kulturních zvyklostí. Ten jazyk, ty čistě jazykové preference, jako v tomto případě, ty byly až na druhém místě. Takže to je k tomu. Takže tady v podstatě ten atribut, který rozšiřoval, jako rozvíjel ten objekt, jako tu ikonu, tak v tomto případě nejčastější preference byla umístit ten atribut zleva. Takže hvězdička a ikona. Jo, takže můžeme dál. Tak, ještě můžeme dál. Takže to byl populární postava pro jednu aplikaci, jako ikona aplikace, ale obecně tam je velká preference, co jsme zjistili, samozřejmě komiksových postav a takových, řekli bychom, dětských prvků, které jsou v tom rozhraní hodně populární. Tady byla otázka zase na to, jak strukturovat menu nabídek. Takže v případě galerie, když budeme mít to menu jako v tom prvním řádku sestavené jenom ze sloves, tak to oproti té naší hypotéze nebylo tak oblíbené, jako když to sestavíme z pojmů, ale naproti tomu uživatelé očekávali, že to menu se bude rozbalovat vlastně tak, že na té druhé úrovni už budou slovesa, které vlastně budou rozvíjet ten předmět. A tím se vracíme velkým obloukem kulturního vývoje vlastně od obrázků na stěnách jeskyň k obrázkům, které máme opět často zastoupeny právě v těch uživatelských rozhraních. Takže je tam silná tendence vlastně pro ten opět k tomu vyjadřovat ty významné obsahy k vizuální formou. Všechno to, co jsem vlastně popisoval, tak vyšlo knižně, takže tady je na jednom místě jednak ty semiotické východiska plus ten první závěry jakoby toho výzkumu a navazující výzkum, ten vyšel v jednotlivých paperech, který potom, kde jsme validovali ty předchozí závěry a snažili se ty vodítka pro design aktualizovat. Ty pak taky jsou ke stažení buď na mém webu nebo u Springru. Můžeme dál. Tak tady jsem vybral články, které vlastně rozvíjely tu knížku a ten původní problém. Takže když se dostaneme k závěru, takže ještě jednou si shrneme, že to, co pro ten design nám vycházelo jako klíčový na základě těch poznatků, je využívat zřetelnou gramatiku, kterou definujeme jak na vizuální rovině, to znamená, jak skládat k sobě ty jednotlivé znaky, jak se vytváří potom do patternů, do vzorců a tak dál, tak na úrovni interakční, to znamená
jak bude fungovat sled jednotlivých obrazovek a jak tím vlastně pomůžeme komunikovat ten záměr toho designéra uživatelům. A samozřejmě, že pokud budeme designovat pro cizí kulturní kontext, tak je potřeba nejenom nutnou dávku empatie, ale i přímo lokální mluvčí a lokální moderátory, kteří nám v tom budou pomáhat. Takhle je to vše. Pokud máte k tomu nějaký komentář nebo dotazy, rád zodpovím. Já moc děkuji za přednášku a zeptám se studentů, jestli někdo chce přednést nějaký svůj dotaz. Já se dívám, že v chatu máme písemně 5 odborných studentských dotazů, ale pokud někdo by chtěl svůj dotaz přednést, tak nyní je prostor. Pokud nic, tak já se podívám do chatu, ať to všechno stihneme. Takže první dotaz. Jakou knihu byste doporučil pro seznámení začátečníka ze základy semiotiky? Základy semiotiky, tak o tom vzniklo spousty knížek. Asi neumím vypíchnout jednu. Mám celou řadu knížek, které můžu doporučit, tak je v seznamu literatury, kterou jsem používal právě pro tu disertaci, pro tu knížku, takže tam jako určitě najdete nějakou inspiraci. Můžu, pokud to nemáte k dispozici, můžu vám ten seznam, tu bibliografii poskytnout. A sám jsem čerpal i z celé řady vlastně webů, které se zaobíraly využitím semiotiky jednak potom v těch vizuálních systémech a jednak i v uživatelských rozhraních. Děkujeme. A druhý dotaz. Do jaké míry ve vašem oboru užíváte znalosti z oblasti narratologie? Případně, jaký přístup využíváte? Tady jsme v podstatě řešili jako naprosto okrajově. My jsme ani jako netestovali různé struktury proti sobě. Bylo to spíše, jsme se zaměřovali na ten základní interakční jazyk, který vlastně vychází z toho, jak budeme kombinovat vlastně ten příkaz, povel s objektem. To je vlastně základ, kterému jsme se věnovali asi nejvíc v rámci toho výzkumu, protože můžeme rozhraní konstruovat různým způsobem, tak jak budeme kombinovat právě ta podstatná jména, objekty de facto s těmi akcemi. Příklad. Vizuální uživatelská rozhraní jsou většinou založena právě na řetězení objekt plus akce. Příkazový řádek textový vychází z opačného směru, to znamená nejdřív píšeme příkaz a pak k tomu přidáváme objekt, eventuálně další parametry nebo atributy. Takže to je to, co nás jako zajímala, jakoby ta nejužší, nejzákladnější interakční jednotka.
Děkuji za odpověď. Další otázka. Dalo by se v oblasti spojení jazyka a kultury mluvit o souvislosti s ekovským pojmem encyklopedie? Pro tu naši práci určitě Umberto Eco byl inspirací. Tady pojetí encyklopedie určitě má svoje místo. Jo, jako je to jedna z možností, jak tady to propojení interpretovat určitě. Děkuji. Další otázka. Využíváte i teorii Grimasových aktantů? Dá se využít také při UX designu, případně jiné lingvisticko-literární teorie, konkrétně jaké? Z hlediska literární teorie, jak říkám, u těch aktantů je to určitě směr, který se dá jako rozpracovat. Je to cesta, kterou jsme detailně nešli. Já jsem vycházel hodně z filozofie jazyka, ale samozřejmě je to jedna z větví, jeden z pilířů, který určitě jakoby se dal aplikovat, ale jako říkám, my nebo já jsem se tomu detailně nevěnoval. Děkuji. Halo? Jo, děkuji. Jaký je současný vývoj v oblasti decentralizovaných autonomních organizací a UX? Děkuji za otázku. Je to oblast, který jsem se aktivně věnoval před pěti lety. Samozřejmě od té doby sleduju ten vývoj, který nastal z hlediska decentralizovaných autonomních organizací, tak to je problém široký, takže jako jak v podstatě záleží na konkrétní aplikaci, jak ta organizace má fungovat. Jak opět jako budeme definovat pravidla. Takže to je spíš otázka na tu stránku organizace, designu organizací, než na vlastní UX, ale i když tam ten problém, jako když se vrátím k tématu přednášky, problém UX u designu těch decentralizovaných autonomních organizací je zajímavý, je to trošku opomíjená část, bohužel, ale to je dáno tím, že tam byl vlastně jako překotný vývoj na té technické stránce, kdy se vytvářelo jádro toho fungování, které to rozhraní mělo velmi základní. Teď už ty systémy jsou dále a blíží se tomu, co jsme zvyklí z jiných oblastí, co jsme zvyklí používat v jiných oblastech. Díky za odpověď. Zeptám se studentů, jestli má ještě někdo nějakou otázku. Asi ne. Tak se zeptám vás, pane doktore, jestli třeba chcete ještě něco dodat nebo vzkázat našim studentům. Tak já chci poděkovat za zájem o tohle téma, který mě osobně je velmi blízký. A určitě, pokud by někdo měl ještě nějaký jako doplňující dotaz následně, tak ať určitě neváhá se
se obrátit, rád poradím. My moc děkujeme, že jste přijal pozvání a také za zajímavou přednášku a třeba se ještě na nějaké jiné přednášce nebo akci společně uvidíme. Takže vám moc děkuju a přeju hezký večer všem. Moc krát děkuju. Naschledanou. Mějte se pěkně, naschledanou.